nyní se dozvíte, jak zviditelnit vaši společnost, váš produkt, vaši službu a jak rychle navýšit obraty vaší společnosti. Jedná se o techniku, která se jmenuje revoluční video. Je to nejefektivnější způsob, jak během několika hodin oslovíte tisíce lidí. Předešlé video mělo 50% konverzi. To znamená, že ze 100 zhlédnutí bylo 50 objednávek. Samozřejmě, že tato úspěšnost je dána také jedinečností produktu a v našem případě je to technologie Boogie Energy Pill. Ale ve skutečnosti víme, že i u jiných kvalitních produktů a služeb je konverze 15 až 30%. Vaši budoucí zákazníci, vaši budoucí partneři si přece zaslouží, abyste jim předali kompletní informace, na základě kterých se sami a zcela objektivně budou moci rozhodnout, zda si koupí váš produkt nebo využijí vaši službu. A toto je možné pomocí revolučního videa. Žijeme v době, kdy lidé už nečtou e-maily, kdy si nepročtou informace na vašich webových stránkách, byť jsou nádherné, kdy nemají čas na dlouhé telefony a nemáte tak příležitost jim předat veškeré informace. Možná máte skvělý produkt, dobrou službu, vynikající nápad, ale sami vidíte, že lidé vám nedají dostatečný časový prostor, abyste jim mohli podrobně popsat výjimečnost a výhody, které jim nabízíte. Tuto techniku nabízíme všem členům projektu Differeco, kteří snižují emise výfukových plynů pomocí palivového kondicionéru Differeco využívající technologii Boogie Energy Pill. Vstupem do projektu Differeco získáváte pouze výhody. Snížíte si náklady na pohonných hmotách až o 23%, na servisních pracích, náhradních dílech, prodloužíte si životnost vašeho vozového parku až o 4 roky. Snižujete emise výfukových plynů vašich motorů o 30 až 50%. A tím se zviditelňujete jako ekologicky smýšlející člověk nebo společnost. Jako členové projektu Differeco získáte přístup k technice revolučního videa, kterým získáte obrovský náskok před vaší konkurencí, ať už se jedná o službu nebo produkt. Stačí jen začít. Tímto se s vámi prozatím loučím a budu se těšit, že se setkáme v projektu Differeco a společně budeme ozdravovat naši planetu a budovat váš biznis.